Ahoj, tady Oronoel, já vás vítám u dalšího videa. A právě se díváte na mapu městečka Smartville, což je úplně nové město, které jsem pro vás vytvořila. A ty, kteří mě sledujete na Facebooku, jste si určitě už všimli. Totiž rozhodla jsem se dát vám ho na stažení. Celé nové město spolu s univerzitou, ve které už natáčím Let's Play, to určitě víte. A v tomhle videu vám představím příběh tohoto města, představím vám rodiny, které jsem pro vás vytvořila a také uvidíte snímky všech možných pozemků a domů. Takže, městečko Smartville je takové horské městečko v lesích, je to tu takový středně velký, spíš menší, ale je tu dost pozemků, je tady 9 obecních pozemků. Potom jsou tu prázdné domy na bydlení pro vaše semíky, pro vaše rodiny. Těch je tu tuším 6 nebo 5, teď nevím. A potom jsou tu místní rodiny. Je tu 7 domácností, které bych vám teď ráda představila. A potom vlastně ta slíbená prezentace těch fotek. Jinak bych vám určitě nerada nic slibovala dopředu. Ale myslím, že do týdne, nejpozději do konce listopadu, budu mít úplně všechno hotové. A spolu tady se Smartvilleskou univerzitou a se všemi simíky, co tam mám, a se všemi downloady samozřejmě, které jste ode mě chtěli, tak to bude všechno ke stažení na mém blogu. Takže se opravdu máte na co těšit. Navíc to bude takovej dárek. Nechci nic zakřiknout, ale teď ke dnešnímu dni mám 399 odběratelů, takže je docela dost možné, že to bude dárek zároveň ke 400. A já jsem strašně ráda a chtěla bych vám ještě jednou poděkovat za to, že se díváte na moje videa, že se vám líbí. A jsem strašně ráda, že je pořád populární The Sims 2. Takže my půjdeme rovnou na to a představíme si celé městečko a domácnosti a semíky, kteří tady žijí. Chtěla jsem pro vás vymyslet celý příběh, takže tady ho máme. Vítejte ve stylovém horském městečku Smartville. Smartville je ideální místo pro simíky, kteří milují přírodu, horské prostředí a uznávají tradice. Takže je to tu takový domácký, dá se říct. A simíci tu žijí přátelsky a rádi se scházejí se svými sousedy. Taky podnikají výlety k jezeru, kde se prochází po pláži nebo pořádají výšlapy do lesu. Venkovský život je zkrátka v kurzu. Takže jistě poznáte, že to je takový trochu hipsterský, jako to teď je v modě. Prostě lesy. No, trošku vidlákov, ale. Takže popojedem. Tady se koukáte na, fotku, na snímek tady toho náměstí. Je to bývalý trh, jsou tam stodoly a je to celý dělaný jakoby takovej střed toho městečka tady. A pokračujeme dál. Tady se nikam nespěchá. Stojí tu klasické kamenné domky nebo dřevěné sruby. Jen se porozhlédněte po sousedství a určitě se tu najdete perfektní domov. Určitě navštivte náměstí, kde panuje venkovská atmosféra a navíc tu seženete čerstvé ryby nebo zeleninu na trhu. A pokud se chcete najít, zaměřte k jezeru do restaurace. Ta restaurace je tady. Tak. A pokud se chcete dobře pobavit, zajděte do místního klubu nebo s dětmi do parku. Tak místní klub je tady, klub u dřevorubce, taky tu máme ještě obchod u flanelové košile. Máme tady smíšené zboží na rozcestí, kde je zverimex, potraviny, oblečení a ještě obchod něco jako trafika. S hrama a časopisama samozřejmě. A hned tady vedle je park pro rodinnou zábavu, kde je kluziště pro kolečkové brusle, je tady rybník a je tu hřiště a samozřejmě taky grill, takže si tam můžete udělat piknik. Tady je ta slíbená rybí hospůdka u jezera. A co se týče dalších obecních pozemků, tak tady máme také nádhernou věc a to je svatební srub u jezírka. Tam můžete jezdit i jako do parku, ale je tam vlastně krytá oddací místnost a místnost pro svatební hostinu. A tady máme ještě vzadu taky schovaný dva pozemky. Máme tady smartvilleská zřídla, což jsou takové malé lázně, a vidlácký kotlík, což je takový malá restaurace, takové bistro.
Jinak samozřejmě tady na tom náměstí je taky takový bistro, je tam, můžete se tam najíst. A jsou tam ty trhy, kde si můžete koupit potraviny. Takže my jedeme dál, protože nechci, aby tohle video bylo moc dlouhé. Tak. Takové shrnutí. Městečko je obklopené jehličnatými lesy, skvětá tu zemědělství a rybaření. Na celé Smartville, kromě vysokých hor, symbolicky dohlíží také Máják na jezeře. A pokud jste o tom ještě neslyšeli, ale já věřím, že ano, tak za kopcem je vyhlášená univerzita, kam se sjíždí studovat čím dál více simíků z okolních měst i zdaleka. Tak. A teď poznejte pár místních rodin. Tak, tohle jsou Steelovi. Rodina s bohatými zemědělskými kořeny, která bydlí na farmě. Tak rovnou si můžeme ukázat, kde Steelovi bydlí. Je to tady ten krásný dům a je to tak míněný, jakože Steelovi mají takový farmářský dům, mají tam velký skleník, mají stodolu. Ta stodola slouží jako garáž a potom vlastně je to míněné tak, že vlastně tyhle pozemky okolo jsou jejich a že to je taková zemědělská rodinka. Pokračujeme dál. Takže ta rodina je. Tatínek Henry, hlava rodiny, se stará hlavně o zahradu, skleník, rozlehlé pozemky. Gloria, jeho žena, se přestěhovala do Smartville z města a posledních několik let byla jen doma s dětmi. A v domácnosti jim také pomáhá babička Henrietta, Henryho matka. Gloria by se ráda vrátila do práce, za to Henry by si klidně pořídil další dítě a přírůstek do rodiny a babičce teda bohatě stačí 3 vnoučata, někdy jich má až nad hlavu. Snažila jsem se vymyslet každý té rodině nějaký příběh, každý si má svůj životopis a je jenom na vás, jestli za ně budete hrát nebo je budete mít jenom jako sousedy, ale snažila jsem se, aby ty simíci, které jsem vytvořila, byly hezký a aby se vám s nimi dobře hrálo. Tak. Pak tu máme takovou rodinu, která je tak trochu inspirovaná Mortimerem Gottem a Bellou Gottovou. Je tam teda pár rozdílů, ale vlastně jde o to, že Joe von Wagner je vlastně starší chlap a je to takovej starousedlík. Je bohatý samozřejmě. Tak a teď jeho příběh. Narodil se ve Smartville a je to potomek zakladatelů města. Je bývalým starostou, který se nechvalně proslavil i mimo hranice města svou aférou s jednou z hlavních stážistek, ze svých stážistek teda Stephanie, kterou si ale nakonec vzal a mají spolu dcerku Charlotte. To je tady ta malá u toho piana. Von Bognerovi mají tenhle velký dům, na kterém jsem si dala hodně záležet, takže vevnitř najdete spousta pokojů, jídelnu, kuchyň, 2 obývací pokoje, a jen máte tam terasu, velikánskou garáž, saunu, bazén, výhřivku, prostě takový skvělý sídlo. Tak. Jdeme dál. Tak někdo by možná nevěřil, že to byla velká láska a nešlo tu jen o peníze. Ale bylo to tak. Jenže teď už je všechno jinak. Stephanie není moc spokojená s rodinným životem a její láska k manželovi taky ochladla. Dceru má sice ráda, ale teď ji zajímá hlavně kariéra. Takže dělá jako advokátka a tatínek je doma. Ten její manžel je doma a má skvělý vztah se svou dcerou Charlotte. Takže je v důchodu a vlastně vynahrazuje té dcerce nedostatek přátel, takže spolu stráví hodně času. Mají takový krásný vztah otec s dcerou. No a kdo ví, jak to s tohle rodinou dopadne v budoucnu? Vlastně je to jenom na vás. Stephanie taky pokukuje po jiných chlapech, nejspíš jich chybí vzrušení a nové známosti. Ale zároveň nechce přijít o svou jistotu, samozřejmě komu by se chtělo odstěhovat z takového krásného domu. A taky má samozřejmě ráda svoji dcerku Charlotte. A teď jdeme dál. Pak tady máme moji oblíbenou dvojici a jak se můžete všimnout, tak tenhle ten Charlie má pořádný plnovous, je to takovej lumbersexuál, dalo by se říct. Chtěla jsem to udělat jako takovou parodii na ty hipstery. A někdy je to už trochu přehnaný, mají fakt strašně dlouhý fousy, jsou zarostlí. Mně osobně se to nelíbí, i když tenhle simík má své kouzlo. Má moderní účes na ušnici, piercing, nosí flanelovou košili a má plnovous. A je to taky jeho sestra, která je mu v lecčem podobná.
Takže jsou to McDonaldovi, Charlie a Lynette. Charlie je se svým stylem, pořádným plnovousem a dobrodružnou povahou místní celebritou. Ženy ho milují a mezi chlapy má spoustu přátel. Jak jinak? A Lynette je drsná holka s citlivou duší. Čas tráví hlavně s bratrem nebo v práci. Oba spolu bydlí v dřevěném domě u jezera, kam dřív jezdili na prázdniny a pak se sem přestěhovali natrvalo. No protože Smartville prostě zbožňují. Doufejme, že si oba najdou ideálního partnera. Lynette si zaslouží romantického hodného kluka, který ocení její inteligenci a smysl pro humor. A Charlie by si měl zdát pozor na semínky, který záleží jen na vzhledu a že se jich kolem něj motá hodně. Tak. Pak tady máme zajímavou dvojici, Steven Wood a jeho dcera Jessica, kteří bydlí v pěkném kamenném domku, ten je tady vzadu. Tady. Ještě s kočkou, která se jmenuje Lulu. A oba si procházejí teda složitým obdobím, protože jim zemřela maminka a manželka, takže bohužel i to patří k životu semíků, takže jsem tam do toho příběhu začlenila smrt a zemřela semínka, mají teda její hrob na zahradě, takže když budete hrát s touhle rodinou, tak se dočkáte i ducha. Jinak Steven, ten táta, je skvělej takovej hodnej semík, ale spíš vážnější. Je to univerzitní profesor, to je jeho zaměstnání, to je také příhodné k tomu, že je nedaleko univerzita. A je takovej hodnej, ale poctivej a vyžaduje po dceři hlavně studijní výsledky. Ta dcera je klasická puberťačka, nic mu neulehčuje a je to tak trochu rebelka. Má ráda noční útěky s přáteli a flákání školy taky nejsou výjimkou, takže je tam potřeba zlepšit ten jejich vztah. Tak. A pak tu máme takovou bezproblémovou rodinku Elroyových. Je to malá rodina, která pochází z velkého města. A sympatický táta Damien získal novou práci a rozhodli se opustit všechno a začít zrušující nový život v tomhle přírodním ráji. A Mary si zamilovala venkovský život, stejně jako syn David, kterému ale občas chybí kamarádi. Takže tady bydlí Elroyovi, mají krásný srub, který jsem postavila už dřív pro účely dovolený v Trázersku. A je to moc pěkný bydlení, takže doporučuji tam hrát, takhle ukážu víc zblízka. Ten domek stojí v kopci a je tam krásný výhled na to jezero. Takže zase je jenom na vás, jak jestli budete s touhle rodinkou hrát nebo se nastěhujete své semíky. Tak a my jdeme ještě nás čekají dvě rodiny. Pak je tady jeden skvělý semík. Je to takový fešák a je to Danny Sailor. Bývalý námořník má svůj srub přímo u jezera. To je tady. Takže kouká krásně na maják. Myslím si, že i to bydlení je povedení. Je to takovej menší přízemní srub, ale má tam všechno, co potřebuje. Tak, kromě svojí práce, ve které se věnuje ohroženým jezerním škéblím, což je kariéra oceanologie, chtěla jsem, aby to bylo tak nějak příhodný k tomu, k té postavě, tak si užívá rybaření, čtení a vaření. Je tak trochu samotář, ale poslední dobou mu v životě chybí láska. Je jenom na vás, kterou přítelkyni nebo manželku mu seženete. A pak je tady Nina Greenová, poslední semínka, kterou jsem vytvořila. Je to milá semínka, která miluje své pejsky a kočku. Takže má dva psy a kočku, bydlí sama v takovém středně velkém domku tady. Tak, jedlová třída 10A. Vlastně kamarádi se s těmi sourozenci, s tou Lynette a Charliem McDonaldovými. Vlastně s Charliem mezi nimi bylo i něco víc než přátelství. Měli spolu teda jedno rande, je tam takový flirt a oba ví, že se k sobě skvěle hodí, jen se obávají udělat první krok. Takže zase, opravdu je jenom na vás, jestli spolu budou nebo ne. Nechtěla jsem tam dělat žádný vážný vztahy. Tak, tohle je příběh mého sousedství. Teď si vychutnejte snímky ze hry, podívejte se na nějaký, na to, co vás čeká a já doufám, že se vám to všechno bude líbit. A ráda bych teda taky v nejbližší době natočila pár dílů mého Let's Play z univerzity, aby jsme se trochu pohli dál.
abych to všechno mohla dát ke stažení. Ještě vám také dopřeju pohled na celé tohleto sousedství. Já se s vámi zatím loučím a budu strašně ráda za všechny komentáře, lajky a samozřejmě i za odběry. Takže se mějte krásně, hrajte do Sims 2. Ahoj!